Tak hele, clean sound. Už to tady dlouho nebylo, přátelé. Chlupatý zvuky a ne fus paráda, číslo nevím kolik, je tady. Ale dneska tady mám hosty. Čau, kuci. Ahoj, Maťo. Kuci jsou z Feedback Pedals, mají senzační butikový e-shop na nejrůznější butikový pedály. Jo, my jsme taky uchylní na fazi, obzvlášť teda Brett. Ten to vyhledává, čím divnější, tím lepší. Paráda, vzali jste něco? Vzali jsme to nejlepší, co máme podle mě v nabídce a všechno je trošku jako jiný a rádi bychom to tady s tebou prošli právě. Super, těším se na to. Tohle bude masakr. Jo, jdem na to. Takže kluci, já vás vítám ve fusparádě, milovníci fazu, konečně mám parťáky, konečně mi někdo rozumí. takže ještě jednou, kuci, teda vy máte Feedback Pedals, je e-shop, prodáváme butikový pedály, nebo zkrátka věci, které se dají těžko sehnat, nebo vlastně v Čechách skoro vůbec, přesně tak. Zaměřujeme se na značky, které nejenom, že nedají sehnat, ale jsou vyráběný v malých malý firmy, ale jako malý objemy. Jo. Jsou to prostě lidi, co to dělají, ne doslova na koleni, ale jako skoro na koleni, prostě v garáži, ve sklepě a tak. Jsou to prostě rodinné firmičky, nadšenců, jako jsme my. A na to my se zaměřujeme. A dneska jste přinesli parádní výbavičku fazů. Tak. Tak se na to mrkneme, možná ještě, než se do toho pustíme, než to zapíchneme do těch, tak na vás, přátelé, napište nám do komentářů, jaký vy máte rádi třeba fazy butikový, nějaký podivný specialitky, o kterých nikdo neví, nebo jste si vyrobili třeba vlastní, tak se pochlupte, to nás zajímá. No. A potom na konci videa, až to dokoukáte, tak nám napíšete, jaký se vám nejvíc líbil, jo? Jdem na to. Tak jdem na to. OK, na začátek jsme si připravili něco tak jako light. Je to Dark Side od Keely. Ve smyslu, že to není jenom fas, je to vlastně, jak říká Brett, David Gilmour v krabičce. Jo. Že tam je vlastně půlka je fas, na druhé straně nějaká modulace a delay, ale tím se teďko nebudeme vůbec zabývat. A napadlo mě, že když jako máme Gilmoura v krabičce, tak to dáme zahrát někomu, kdo nejenom, že jako nemá rád Pink Floyd, ale vůbec jako neposlouchá. Nedávno jsme spolu byli jsme spolu v Německu a já jsem mu pouštěl poprvé Dark Side of the Moon a Brett říkal, Takže... Není to špatný. Jo, OK. Tak. Hele, nebudem to zdržovat právě, takže pojedeme vždycky, představíme pedál, zahrajeme kousek, pojedeme dál, máme jich tady hodně. Počkej. This is my... Clean sound. Jo, musíš ukázat. Oh, sorry. This is my clean sound. Legendární láška, to musí být. Tak jedem. Takže to byl Dark Side, od Keely, Roberta Keelyho. Ano. Keely, no. Jedeme dál. Druhý pedál, tak si to představte. OK, jo, tohle to je kanadská značka Dr. Scientist, Fresh Dazzler. Dvojstupňový, a je to distortion a dostává se to do teritorie jako fazu, je to tak jako na pomezí. Je takový kamarádský, jakože to není... Jo. Pro ty, co nemají rádi fazy, tak by tohle z toho by zajímavé. Tak, přesně, jo, a je to fakt, že se teda vlastně je to jako čistší, že to je víc jako distortion. Co toho to ještě stojí za zmínku, je tenhle ten ovladač volts. Tak já s tím budu potom kroutit. Jo, můžeš, jasně, protože to vlastně simuluje od plného napětí 9 voltů do, já nevím, nějakých 4,5. Jako takovou tu umírající baterku. Jo, že to tak jako gateuje potom, že jo. Přesně vlastně tak, že to je jako chcípající zvuk. Chcípající, přesně tak, ale jako neustále chcípající, že vlastně to máš jako pod kontrolou. Super, super, no tak jdem na to. Jdem.
Dej clean sound. Jo, jasně. Téměř na hladě, no. A teďka otestujeme tu umírající baterku, jo. Na dlouhé noty, aby to bylo slyšet. Oh, okay. Umírající baterka, paráda. Ten se mi líbí, ten se mi líbí, ten si otestuje, já si ho kuci půjčím, jo. No jasně. Klidně. Určitě. To bude dlouhá noc. Tak jo, hele, doktor scientist, scientist. Tak. Tvůj rodák. Brit je Kanaděn, že jo? Soused. Můj soused. Soused. Vedle v chatrči. Čau, Ryan. Jedeme dál, jedeme dál. Tak je tady další pedál, černej, ten jsem už viděl někde v nějakých videích a těším se na něj, tak okay. Nám o něm něco řekni. Tohle je od Caroline Shigeharu, Fuzz. Tady jo. To píše. Tady to přesně tak. Je to podobný, jsme se bavili už předtím o Caroline pedálech, tam nemáš nikde žádný popisky, jsou to všechno obrázky, takže jako rozklíčovat to je velký dobrodružství. Nebo jako srap použiješ manuál, což my rozhodně neděláme. Jasně, srap. Co tady stojí za zmínku, každý ten Caroline pedal má tenhle ten switch, který u každého dělá něco jiného. Tady v tomto případě to přidává oktávu a dělá to takový jako... Tak to je octafes, jako octafas, no. Jo, a ještě ti to jako přidá trošku jako hlasitost, takže když chceš třeba to solo, na když solo. Máš pocit, že tě nikdo jako neslyší, tak tomu ještě trošku jako přidáš. Tak to vyzkoušíme. Jdem na to. Tak jo, tak jo. Budeš dávat čistý tón? Dám čistý tón. Super, to se mi líbí. To je také hodně distortion. Jo. Less, míň fuzz, víc distortion. To je ale... pravda. To je pravda. No, ale je to, je to jako mastodont takový. No. Jo. Jsem zvědavý, jak si bude prosazovat třeba s kapelou a tak, jako zajímavý. OK. Jdem dál. Tak další pedal je Hawaiian Pizza. Wow. A to má... na ovládání. Ovládání. Pizza, ananas a prase. To je senzace. A je to... Prase jsme nastavili nejvíc. No. Prase musí vždycky nejvíc. A je to od Caroline taky. Asi jediný, co nemá ten... Extras, jo. Ten extra. Jo. To je fuzz, ale dá se použít jako overdrive. Aha. Taky. Super. Tak jdem na to. To je tyjo, takovej masák, viď? Se mi líbí, tyjo, takovej prasák. Jo, je to přesně. Dáme prase na plátku. Počkej, když dáme prase míň teda. Tak zkusíme. Zahraje. Ananas dělá takový to, že máte jako větší hlad, takže čím víc větší ananas, tím... To je jenom džus. To je džus, jo. Zahrajte vše. Jasně.
To miluju. Tak samozřejmě. Jo, jo, jo. Jdem dál. Ok, tady další věc. Tady nenech se zmást tím, že tady je napsáno synth, protože Brett trval na tom, že to ukážeme, protože to umí i fazový zvuky. Okay. Samozřejmě to není primárně faz, ale je to takový jako envelope, syntetizátor, vybereš si vlnu a tak. Tím se zase nebudeme zabývat po těch fazových zvukách, který to taky umí. Ale hodně Brett. Divný, ne? Asi. To jo. Obzvláště ve spojení s tím atakem, kde vlastně můžeš mít jako rychle, že to reaguje na to, jak hraješ, anebo když to až pomalý, tak se to otevírá jako právě jako nějaký envelope filter. No, ale... Keely, Robert Keely, teda ano, to jsem neřekl, tak přesně tak. Takže jako, je to takový trošku jako... Takový divno tady, takový, jo, takový, takový žolí, tak takový černý kůň tohohle toho. Tak uvidíme, co na to řeknou lidi, jestli to budou jako akceptovat jako fas. Uvidíme, tak jo. Tak to byl jako experiment, bych řekl trošku. Ale je pravda, že asi účel toho pedálu je jiný. Já to jo, no. To je velký experiment. To zkusil jsi to. Já bych radně úplně nelámal hůl, jako není to vyloženě fast, to ne. Ale zase jako přesně použití jako něco jiného je fakt studiová práce, jo. Že jo? Něco jiného je prostě na koncertě jistota nebo nějaký experiment, zase tak. Něco jiného, takže hele, každý z nich má svoje místo, jenom... Přesně tak. Možná, že nemá místo v tomhle videu, ale to... ale už tady je, takže... No, jdeme dál. Nějaký ten, to bude jako Hendrixovský, ne, tady? Jo, vlastně, jasně, protože podle to je fast a ještě je tam oktiv, a teda podle názvu, to je pravda. A vůbec takový jako trošku hippie z barvy. A co to je za značku? Tohle to je Cakalis, to je z Řecka firma, nebo jeden kluk, co vyrábí pedály v Řecku, v Aténách. No a je to na půl fast, na půl oktaver. A můžeš si kombinovat, jasně. Možná po těch divnějších věcech, co jsme teďko měli, tak tohle to je takový trošičku zase jako... V návrat do bezpečných vod. Tak, přesně, je to takový normálnější. Tak to tam něco tam nasou. Clean sound? Já, ano. Takový... Nice.
s tím oktávem to má chuť jako zpívat úplně, hlavně, když hraješ jako vysoko, tak to se mi líbí na těch fazech. Dobře udělaný ten oktáv a má přesně, občas na těch oktáv jakoby fazech je problém s tím, že když se tam zapnou, že třeba zmizejí, nebo a tady je to na slona, takže si s ním se dá krásně jako... Můžeš tam to mít jenom oktava. Když má někdy nějaký overdrive nebo něco, přidáš ten oktav. A ještě tady je ten damage, jakože ta baterka. Tady to přesně jako to bylo na, kde ho máme, tady na Fresh Dazzle, kde se ta simuje baterka, tady to vlastně jako v obrácení. Ten napětí. Že přidáváš jako damage, tak vlastně dáváš méně napětí tomu obvodu. Tak ještě jenom tak zahraj něco úplně jednodušší. Super, ten se mi líbí. Takovej řecký chlapa. Jo. Takže, jak jsi to říkal? Cakalis. Cakalis. Cakalis Audio Works, ale stačí Cakalis. Tak jo, tak jdem na posledního pána na hole. Máme něco speciálního, přesně tak. Tak jdem na to. A je to tady. Tak jsi konečně dočkal. Ale nejlepší nakonec. Fuzz War. K tomu to celý směřovalo. Death by Audio. Tyjo, to byl prostě, to je sen. Teď je to tady, přátelé, takže... Já mám pro tebe takovou tajnou informaci, z toho do toho samého materiálu se dělají tanky. A to jsem si právě vymyslel, to vůbec není pravda. Já tomu věřím. Tam jsou zabudovaný pásy. A... Přesně tak. Tak hele, Clean Sound. Jo. Tak pojďme tam zakroutit ještě něco. Profoukáče to. Jo. Super. Mluvte, já nemůžu. Tak, to byl další díl Fuzz Parády. To ještě jsme si to nechali takhle nakonec. Tak jo. Tak se jdem zakončit. Musím říct jenom, že my jsme se v polovině někde jsme střídali kytary a pak vlastně od půlky jsme chytli takovej šmuňk normálně, že jsme to celý odehrali na tvoje krásný PR-esko. To fungovalo. Jo, super. Je to trošku takový, jako že jsme začali na singlech nebo na těch P90kách, ale to... Trošku podraz teda na vás diváky, že jste slyšeli první faz na singlech a pak jsme brutálně přeskočili prostě na humbuckery. A... Okay. Tak jo, tak se jdem zakončit a jo. Fazů bylo, myslím, dneska dost. Super. No tak jsme dobzučeli. Bzučelo se, jak se vám bzučelo, kluci? Jo, super. My jsme dělali vždycký podobný... Vždycký faz je super. My jsme dělali podobný video a obzvlášť berete teda nadšené z dofazu. To bychom tady mohli být celou noc. Ale tak pro vás jsme to udělali takový jako... Light verzi, jenom ochutnávku, jak podivný zvuky na kytaru se tady vydávat. Jak jsem říkal, přátelé, teď je nařada na vás. Napište nám do komentářů, který z těch fazů se vám nejvíc líbil. A nebo naopak, který vám přišel úplně příšerný. Jo, vyhoďte, jasně.
Ještě teda řekneme, kde vás najdou a tak, ať kdyby nikoho zaujal a chtěl bys to pořídit, tak samozřejmě to je k mání. Určitě link bude někde tady, ale jinak je to feedbackpedals.com. Máme Facebook, máme Instagram, máme právě, jsem zmiňoval to video, nebo video, máme celý YouTubeový kanál, kde jsme dělali náš vlastní takový jako shootout fazu, ale je tam toho spoustu. Kdybyste nevěděli, co s volným časem, tak to můžete všechno projet. No a jinak, jo, kdyby se vám něco zalíbilo, tak jsme se s Matějem dohodli a bude promokód. Zase. Slevička, přesně tak. Paráda. Časově omezená, tak neváhejte a podívejte se na naše stránky. A to dáme asi dolů do komentáře někam a tam bude odkaz i ten promokód. Přesně tak. Takže nějaká sleva tady na to monstrum třeba. To je fazor, to je masakr. Poprý životě jsem ho viděl, tyjo, na život. To je takový, když koukáte na těch časopisech a říkáte si, a já jsem říkal, on je dvakrát tak větší, než jsem si myslel. To je jak Big Muff, vevnitř je takovýhle obvůdek určitě, no jasný. No, paráda. Hele, tak jo, já vás samozřejmě, přátelé, ještě pozvu na svoje webové stránky, Kytrová zbrojnice, matějomyšík.cz, najdete mě na Facebooku, na Instagramu, na sociálních sítích. Pokud vás tady ty videa moje baví, tak budu rád, když mě třeba podpoříte, můžete poslat nějakou kačku, ať to trošku jako dostane nějakou šťávu, tak to najdete v odkazu tady dole, možnost mě podpořit. Nezištně samozřejmě. Ale kluci, díky moc. Bylo nám potěšením. No hele, ty, to musíme to brzo zopakovat. Tohle nás baví, jasně. A uděláme to delší, třeba 2 hodiny. No jo, jo. Tohle uděláme fast session, pozveme všechny kamarády. Přesně, a užijeme si to. Paráda. Hele, tak jo, díky. Díky moc. Díky vám, mějte se a někdy příště. Čau. Čau.